Tak vám řeknu, kolegyně, já jsem kdysi strašně rád luštil křížovky, už mě to nebaví. Mě taky ne. Protože on je to furt to samý, víte, to je hlavice antického sloupu. To je moučka z kurkumy, polynéský opojný nápoj. To je... Počkejte, moment, polynéský opojný nápoj? No, to neznáte. Ne. To je kava. Kava? Uh-huh. To bych řekla spíš, že ostravský kafe. Tady máte tu kavu. No, tak je to... Je to polynéský opojný nápoj. Yeah. No, to byste byla překvapená, co všechno vzniklo v Polynésii. Co? Například takzvaný striktní příkaz mlčení, neboli tabu. A co je to na těch ostrovech napadlo? No tak, ono to původně nenapadlo lidi, ono to napadlo božstva, víte? To bohové je. Nechtěli, aby se o nich mezi lidma drbalo, klepalo, jo? No a tak vyhlásili prostě to tabu, jo? Že v obozích teda ani tuk, jo? No jenomže lidi si na to zvykli, víte? Ne. A najednou vám to tabu začalo líst i mimo náboženství, do ekonomie, do medicíny, do politiky, rozumíte? Teda v Polynésii, že jo? No v Polynésii, samozřejmě. Taky si všimněte, že je tam dodnes oceán pro jistotu tichej. No jo. Jenomže přišel, jak šly věky, jo, tak najednou přišel rok, že se neurodil ananas. Oni Polynézani neměli co vyvážet, oni jsou závislí na exportu. Jo, jo. Tak zkusili vyvážet pokusně to tabu. Tady. Aha. A ono se vám to tak ujalo, ten vývoz byl tak úspěšný, že dneska nenajdete na zeměkouli místo, aby tam nějaký třeba malý tabu neměli. Jo? No, dokonce někde už ho dělají uměle. No ale mně se to náhodou líbí, já mám tajemství ráda. No tak to pozor, pozor. To. Co? Tajemství a tabu, to je veliký rozdíl. Jo. No jistě, to jsou dvě různé věci. Tajemství, to je něco, co dohromady nikdo neví. Jo. Tabu, to je to, co ví každý, ale nesmí se o tom mluvit. Ono, podívejte se. Kolegyně, když se trošku rozhlídnete, tak zjistíte, že každá rodina má svý tabu. A to já bych dokonce řekla, že i jeden každý člověk. No samozřejmě, no. To je takový malý... To je takový pidi tabu. Ano, takový pidi tabu, takový pidi tabujíčko, že jo? Ano, ano. A oni jsou ovšem tabu poměrně dost, jaksi, abych tak řekl, zakořeněná, která nám brzdí o světu. Uh-huh. Třeba všimněte si, jak si v posledních letech lékaři naši lámou hlavu, jak odtabuizovat oblast sexuálního života. Ale tak třeba by jim pomohla ústřední půjčovna filmu. Jak? Teda ale musela by trošku přidat, protože jedna benátská noc, to je málo. Ale no jo, no tak to je. To je. Benátská noc, to tak... Dobře, ale to je jenom inspirace, jo? To je, no jo, to je pravda. Jo, to je jako naše podniky se taky snaží inspirovat. Si všimněte těch kalendářů reklamních, že jo? Jo? Tam je, no jistě, no, kapesní jsou takový, aby si to pánové mohli nosit sebou. Ale... No, to je, podívejte se, co reklamní kapesní kalendář, to slečna, která se nestačila dovoblíknout, než přišel fotograf. No. Chlejte se, no, tady to je pěkná. Ne, prosím vás, chovejte to, no, zalívne to kamera, bude zlé. Co když se koukají děti? Jejda, to by nám diváci dali. Hlavně bezdětní, teda, no. Já jsem zapomněl, že jsme v televizi. Co myslíte, bude naše televize někdy přát trošku sexu a erotice? To nevím, ale my se toho určitě nedočkáme. Hmm. Je to strašná škoda, protože jak já tak ty programy vidím, tak dneska už by byly báječné příležitosti, jako jak to vpašovat do titulů již stávajících, třeba taková Volná tribuna. Ta by mohla být volnější a volnější, že jo? Až by nakonec byla úplně frivolní. Tak, ano. Já skoro vidím hlasatelku. Jak říká... Vážení a milí diváci, chcete znát erotické triky od podlahy? Sledujte receptář Nejen na neděli. A nebo
eventuálně školu pokrokových zkušeností. Já myslím, takový show by také byl špatný. Třeba jedeme dál přímým přenosem z nudistické pláže naše beráky. Jenom co by se ušetřilo na kostýme. No, nebo jak přítažlivě by šel inovovat manželský pětiboj. Lecos. Lecos. Já myslím, že bez sexu by zůstala akorát kavárnička dříve narozený. Mě napadlo, pokud by ovšem nepřišel kouzelník. To by musel být velký mák tedy. On i takový, podívejte, takový azimut například. No. By mohl přinášet pikantní historky z armádního života. Třeba jak novomanžel svobodník Vrána se vrátil k útvaru místo v neděli v pondělí večer. Můžete mi říct něco na svoji omluvu? Můžu, soudruhu majore. Když jsem v sobotu ráno přijel domů, tak moje žena byla ve vaně. Herdeka, to mi chcete tvrdit, že se koupala 3 dny? To neprosím, ale 3 dny trvalo, než mi uschnula uniforma. Já bych měl takovou hezkou historku do bakalářů, teda ono už se to jmenuje malé televizní sezení, jo. Ale to by se dalo hezky dramatizovat, takhle jak Kucmoch sedí u večeře s Kucmochovou. Kucmochová si začne stěžovat, že on už jaksi je k ničemu, že už jí dlouho ani pusu nedá, na tož pak to ostatní. A on jí povídá, hele Maško, při té stravě, co mi dáváš na stůl, to jsou furt Rema plátky, květákový mozeček, nudle s mákem. Kup husu, peč husu, udělej pořádný knedlík a zelí a já tě umiluju k smrti. No tak Kucmochová koupí husu, peče jim v sobotu večer, do Zlatova, do Křupava, knedlíky jsou jako dort, zelí jako malina, Kucmoch se nadlábne, vypije pivo a ztratí se v ložnici. A Kucmochová rychle opláchne nádobí, pak sebe a šup do ložnice a on tam... Kucmoch spokojeně chrní. Tak ona ho jemně probouzí a říká, Lojzo, Lojziku, ty jsi slíbil, že mě umiluješ k smrti. A on chudák probuzený povídá, seš výborná kuchařka, Maško, dávám ti milost. Dost těch fantazí, ano, vrátíme se do reálu. Do reálu, ano. Prosím. Vážení přátelé, dovolte, abychom vám představili... Co? Mě teď napadlo takový ten pořad s tou dechovkou, víte? Jo. Že by se mohl jmenovat Sejdeme se na pohovci. Nic, už neřeknu. Já jsem řekla dost. Dost. Předbíháte dobu. Ano. A nevíte ani, jestli správným směrem. Jsme na novém, nedávno osídleném sídlišti pražském v Kurnikách. Víme, že zde v nejbližší chvíli... Víme, že zde v nejbližší chvíli zastihneme účetního Karla Vrábla, který se stal v celé čtvrti populární postavou. Udržuje si totiž kondici pravidelným běháním. Ano, ano, už ho vidím, prosím, už se blížím. Je to on. Ano. Dobrý den. Dobrý den. Soudruhu Vráble, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem z Československé televize, prosím, mohl byste mi zodpovědět pár otázek? Ale jo, co by ne? No a nemohli bychom se na to zastavit? Jo. Jo, tak děkuji. Ale já, mě už bude 55, abych se potřeba opřít. No tak, opřete se klidně o tuto zeď. Já nevím, tenhle barák ještě není zkolaudovaný. No. Já bych se opřel trošku o vás, vy vypadáte zkolaudovaná. No. Tak o co jde? Ráda bych, kdybyste nám něco řekl o vašem režimu. Já
který televize jste říkal, že jste? Režim od rána do večera, kdy například vstáváte. Takhle můj denní režim. Denní, samozřejmě. Tak kdy vstávám? Ano, ano. No tak já vstávám většinou ráno. Ano. Vstanu. Ano. Vomeju se studenou vodou. Ano, otužujete se, že? Teplá neteče, opravujou nám kotel. A potom? Potom prej nám zase poteče. Myslím, potom omytí patrně cvičíte, že? Na co? Já na nic nehraju. Já prostě, jak vstanu, omyju se, jo, tak do tepláku a hajdi ven. Teďko, co mám dovolenou, běhám denně. Aha, rozumím. Jen tak? Jen tak běžím 2 kilometry do nejbližší samoobsluhy. Tam... Prosím. Tam nakoupím housky a mlíko a běžím zase domů. Ano. A uděláte si snídaní? Ne, oběd. Oběd? Oběd. Oni housky vozejí až po 11. Po obědě? No tak po obědě běžím. To běžím ano. Buď k dceři do Motola, ano. Nebo za synem do Radlic. Ano. Syn potřebuje zpravidla peníze. Dcera potřebuje ohlídat kluky, ona má 2 takový rošťáky nevycválaný, tak s nima hodinku cválám. No, a nechtěli by vaše děti, abyste bydleli s nimi? Jo, to by chtěli, to by chtěli obě. No. Jenomže dcera by chtěla, abych bydlel u syna a syn zase, abych bydlel u dcery. Že? Takže vy vlastně žijete sám. Jo, já jako hůl v plotě jsem dneska. Ještě před časem jsme takhle běhávali s manželkou. Jenže ona byla rychlejší než já, tak mi jednou takhle ve čtvrtek odpoledne utekla. Neptejte se, kam, s tím už bylo takových nepříjemností. No, tak se raději vrátíme k vaší životosprávě. No, co například večeříte? No tak večeřím nejradši, teda pořád, jo. Ale tak 6x7x týdně. Chleba, jo. A na to jihočeský zrající a 0,5 litr kefíru. A potom? No potom běhám, to se rozumí. To vám docela věřím. Ale řekněte mi, to běhání vám opravdu pomáhá? No já věřím, soudružko, že mě pomůže. Ano. Podívejte, když jsem začal s tím joggingem, jo? Ano, ano. Tak mě akorát občas píchlo tadyhle někde, No, a teď no, už? A teď už mám astma jako hrom a klouby mám nad ranc, jo? A křečový žíly. Ale já už budu muset běžet, já si musím zvyšovat dávky a musím trénovat. Já si totiž, abyste rozuměla, chci na podzim vyběhat... A já vím, nominaci, že? Ne, invalidní důchod. Naschledanou. Někoho možná zklamu, někoho třeba potěším. 63. televizní varieté je u konce. Děkuji všem účinkujícím za spolupráci a vám všem za pozornost a těším se... Ale ne, kde se tu berete? Pane Vráble. Vy jste se někde viděli, víte? No jistě. Ale já běžím na chalupu, víte? Rodina přijede zítra autobusem přes Kutnou horu. Mi řekl, že tadyhle tudy je to nejkratší. No. Ono to možná je kratší, ale tady děsný provoz. Tady je lidi koukají. S čím se to vlečete? Tohle to myslíte? No. Ale to je, já mám kamaráda, on je komponista, víte? Jo. A on mi zkomponoval takovou speciální hůl na houby. Tak to chci zítra zasvětit na chalupě. Hůl na houby jako hůl na nic, jo? Ne, to je víceúčelová houbařská hůl, tedy na výpravy do lesa. Já vám můžu ukázat, no jistě, to je jednoduchý, já tam mám futrál na to. Yeah. Helejte se, to je... Takhle to je... To je ona. Podívejte se. Takhle, jo. Yeah. Takhle je to normálně na opírání nebo na odpich, jo, ve stráni, jo. Tohle to je zase, když se ztratím v mázi, aby rodina o mě věděla, jo. To zvolíme. No, a hned vědí, kde jsem, jo.
kde sbírám. No a tohle to je, když se mi udělá nevolno, víte? To slyšte, to je geniální hůl. To je geniální. Nedal byste mi taky trošičku okno? Já nevím. Beze všeho, prosím. Pardon. Fuj, co to je? To je šípkovej čaj. To je. To je cvičná náplň. Na ostro až v lese. Čau.